Tak dobrý večer, milí sedmikráskoví diváci. I když my večer zdaleka nemáme, poznáváte totiž to, že dneska přetáčíme. Ano, rozhodli jsme se, že se teď budeme věnovat věcem jaksi mezi nebem a zemí, proto ten kostel, trošku změníme formát sedmikrásek, takže už ne vesmír, ale pouze věci víry. Tak zdraví vás Jiří a Jiří. Ahoj Jiří. Ahoj Jiří, ahoj všichni sedmikráskaři. Jak jste si asi všimli, tak nejsme na hvězdárně. Nejsme na hvězdárně, kupodivu, protože takové panorama hvězdárna nemá, nebo takové panorama z Kravý hory nevidíte. Jsme vlastně v domovské instituci tady Jirky. Ano, jsme na střeše Českého rozhlasu Brno na Beethovenově ulici, přímo vlastně v centru Brna, kousíček od náměstí Svobody, pro ty z vás, kteří Brno tolik neznáte. To, co jste viděli před chvilkou, co vám Michal Okleštěk, náš mistr obrazu a zvuku, nabídl, také náš sousední kostel na Nebevzetí Panny Marie. Za náma, když se takhle odkloníme, tak vidíte Špilberg. My tady dokonce vidíme ještě i Alfa Pasáž a hlavně Petrov. Vy ho nevidíte, ale když si vyndáte 10 korun, tak uvidíte. Uvidíte. My totiž dneska přetáčíme. Ale ono krásky, teda musím říct, že to není úplná náhoda, že tak, jsme ano. Na střeše Českého rozhlasu, protože o týden později nás jednak najdete o 20.00 na našem klasickém YouTube a Facebooku. Tak, jak jste zvyklí. Ale o 21.00 se vrátíme podruhé a budeme už tentokrát ale v éteru. Ano, na vlnách všech regionálních stanic Českého rozhlasu, takže v Českém rozhlasu samozřejmě tady Brno, ale i Plzeň, Hradec Králové, Ústí nad Labem, Ostrava, Olomouc, prostě všech 14 měst krajských, tak tam si nás můžete naladit. A vlastně se trošku vrátíme ke kořenům, protože když jsme vlastně před 3 roky, a je to vlastně, jsou to 3 roky a pár dnů, co jsme začali vysílat sedmikrásky, tak to vznikl vlastně jakoby rozhlasový projekt Planetária pro tisíce na dobu korony, kdy jsme vám tím krátili nedělní odpoledne a už nám to zůstalo, i když už jsme vlastně zdraví skoro teda. Tak musíš mluvit rychleji. Budeme mluvit rychleji, ano, ať to zvládneme všechno dneska probrat. Teďka to Michal tak jako zrychlil. Tak a naskáno, těšíme se příště. My totiž dneska bychom vám rádi ukázali, protože se to vlastně hodí, když se teď vrátíme do toho rádia, abychom se vlastně zorientovali na té hvězdné obloze. A ukážeme vám otáčivou mapu hvězdné oblohy. Respektive budeme se o ní povídat. Tak. Myslím, že asi spousta z vás to zná, protože ty otáčivé mapy hvězdné oblohy, to byl svého času hit. Já vím, že se to rozdávalo i ve školách. Ano, a třeba ano. Vím, že to bylo třeba na jedné straně, že to bylo s pražským orlojem, že byl pražský orloj, tam se motali ti. Já mám tady pár mám třeba takovouhle. Mm-hmm. To je taková jako retro, někdy z 50. let, ale byla znovu vydána před vlastně 5 lety, v roce 2017. Tak, nebo u nás. To je vlastně jenom karton, že jo? To je karton v kartonu, když to tak řeknu. To jsou dva papírky, které se také otáčejí. Ano. Nebo je takováhle mapa hezká, jako jo? Mm-hmm. Tady mapa vidíte vzadu měsíc. Ale ta není otáčivá. To, že bys tam byla i odvrácená strana měsíce. Tak. Tak, otáčíme mapu oblohy. A pak je třeba i taková moderní, že je to vlastně potištěný plast i s okýnkem. Jo, takže tady zase se to otáčí takhle. Já teď si neumím. Jo, tak. Tak. Dva plasty na sobě. A otáčí se to. To se nám teď hodí, protože si začne pršet, tak aspoň tak. Tady to nezničíme. A tohle je taková už jako sofistikovaná vědecká, která vyšla někdy podle mě v 80. letech, takže už má taky tak 40 let za sebou. Ono to bylo vlastně jakoby jenom jednotlivý díly a člověk si musel to potom tady šroubkem spojit a takhle. A v podstatě je to jako taková průhledná folie potěštěná a pod ní je ten otáčející se kotouč. Aha. Takže jsou jakoby vidíš, že jsou různé varianty, moderní i jakoby řekněme retro a papírové. Kterou budeš potřebovat? Tady to, co mám v ruce. Tak ty ostatní tady takhle. Tak my, dej, já to dám. Ne, já to rituálně to odhodíš, tady odhodím, protože když to dáš tady, tak už to neuvidíme nikdy. Mě by vlastně jenom zajímalo, protože teda ty, co si ukazoval, že to vlastně vyšlo nedávno, teď, že tady udělali tu kartonovou otočnou mapu, mě teda vůbec překvapilo, že to ještě vůbec jako funguje, protože tak dneska asi a vy sedmikráskaři víme, že to někteří znáte velmi dobře, používáte všechna ta stelária, ty mobilní aplikace a tak, že... Tak ono říkal, to všechno to vůbec funguje, ale samozřejmě jednak musíš být nabitý mobil, že jo, řadě aplikací taky vlastně chce být online, takže musí být na internetu. Jo, a teď samozřejmě při tom pozorování noční oblohy, a my už to víme moc dobře, tak si musíš adaptovat ten zrak na tmu. Jo. Takže ať už ten mobil jako máš stlumený jakkoliv, některý mají třeba nějaký noční mod, dokonce je takový noční mod astronomický, že vlastně všechno je červené, tak přece docela dost svítí a oslňují tě. Navíc samozřejmě, pokud teda nepoužíváš tablet a máš ten mobil, tak ten displej zase není tak veliký, jo, jako abys tam viděl celou tu hvězdnou oblohu. Když si vezmeš něco takového, no, že jo, větší formát, a dáš si to takhle nad sebe a díváš se prostě po obloze, tak je to prostě úplně o něčem jiným. Jako, jo. A asi ti se na to nějakou baterku. Jo. Navíc tato mapa samozřejmě funguje
bez přívodu elektrického proudu. To je, jo, pravda, což je takové dneska nemusí už se jako, nabíjet, nemusí se nabíjet, nepotřebuje být online, nestahuje si aktualizace. Nevybíjí se, jo. A to je pravda, že vlastně ta mapa hvězdné oblohy je výhodná taky v tom, že se nemusí moc často aktualizovat, že většinou vydrží celý život jedna. Má teda i jako nějaké si nevýhody, ke kterým se třeba časem dostaneme, jo. Mm-hmm. Ale v podstatě je to samozřejmě trošku jako retro záležitost. Na druhou stranu, že jo, jak jsme viděli ty mapky, které jsem ukazoval, tak pořád to jsou věci, které jsou řádově za 10 koruny. Jo, tak tyhle větší jsou samozřejmě už trošku jako dražší, ale pořád to jsou jako relativně nízké částky. Takže když to zničíš, když ti to zvlhne třeba, jo, tak se vlastně nic nestane. Mobil ještě zvlhne, pokud nemáš nějaké takové ten, co je trošku odolnější, tak většinou máš smůlu. Že jo, jako jo. Takže přece jako ta mapka pořád ještě nějaký význam má. Byť já osobně taky moc nepoužívám, musím se teda přiznat. Tak ty se ale... podívá, nekouknu a vidím, tak, ne? Já si to obloze vyznám. No ale víš co, já myslím, že teď, když se... Promiň. Je, ještě jako technická vstupka. Ale když jsem byl na jižní hvězdné obloze, tak jsem mapku měl, ano. Protože samozřejmě ty souhvězdy na jižní obloze neznám. Já jsem teda trénoval v Planetáru, že jsem si tu oblohu jako pustil v Planetáru, abych byl aspoň trošku jako v obraze. Ale fakt jsem měl papírovou mapku. Už jenom zase proto, že jsem si táhl, že jo, v kufru a v baťušku a takhle, tak je to prostě jistější všechno. No, jasně, no. Analogová věc občas se hodí. Jako, je to pravda. Ale prosím tě, vlastně teď se nám to i hodí do toho našeho povídání, které potom budeme mít na rádiu. My bychom vlastně mohli taky sedmikráskařům říct, když určitě řada z vás to ví, jako, ale ideálně podle čeho se na té obloze tak jakoby u nás orientovat? Podle hvězd? No dobře, já vím, ale tak které jsou takové jako... Jsem se, že podle mraků, škoda, tak mi nevyšlo. No třeba dneska bys měl smůlu, že jo? Dneska mám smůlu, ano, je zataženo. Ale, tak dobře, my jsme se třeba rozhodli, že ty rozhlasové sedmikrásky budeme vysílat tak. Nikdy kolem první čtvrti, když ten měsíc nebude zase tak velký, že by úplně škodil tomu pozorování, tak. Ale že bude dobrým orientačním jasně. bodem. Tak vlastně... Pokud chceš dělat to rozhlasové vysílání, jak to budeme dělat my, tak samozřejmě se musíš orientovat podle toho, co je na oboze aktuálně vidět a musí to být věci, které ty lidi vlastně, jako, který si jich všimnou nebo které upoutají jejich pozornost na první dobrou. Měsíc pravděpodobně na obloze pozná každý. Ano. Pokud někdo nepozná na oboze měsíc, ať to napíše do chatu. Ale samozřejmě může to být i planeta Venuše. No. Že velmi jasná teďka krásně zdobí večerní oblohu po západu slunce, to nejjasnější, co tam svítí směrem tam, kde zapadlo slunce, tak to je planeta Venuše. A to není na celý rok, a nikdy je to večerní oblohu. Ale vlastně tyto objekty otáčela mapka tohoto druhu a budeme se bavit vlastně dneska o těch papírových a tištěných, tak vlastně tyhle objekty neobsahuje. Protože planety, měsíc, slunce během roku mění svoji polohu vůči těm vzájemným hvězdám a tahle mapa vlastně obsahuje jenom jako hvězdy. Tam nevidíš objekty sluneční soustavy. Protože jak se posouvají, tak vlastně to bys musel mít, jako, oni se posouvají den ze dne, jako jsou na jiných místech. To je pravda, takže no. Otáčivá mapka ti neukáže, kde jsou planety. Jo. Pokud to všem není taková chytrá jako tato, kde vlastně, když víš polohu té planety, tak si tam dokreslíš. Fixkou třeba. Ale v tom případě se samozřejmě orientuješ po nejnápadnějších a nejjasnějších hvězd. No tak většinou podle nějakou charakteristického obrazce. Našich já teda mi pomáhá jako velký vůz, no, anebo no, ten no, pás tak, Oriona. No, jsou velký, tak velký vůz, jako vypadá jako panvička, že jo, no. Jako ať mluvíme jako tak srozumitelně. A ta pravá strana, když máš jako na levé straně ten držák panvičky, no. Jak se to madlo. Madlo, no. A rukojeť. Rukojeť, tak. Je chytrý jak rádio opět, že jo. Na domácí půdě, tak tady to víš, tady, to, tady ty myšlenky padají stoupají, úplně jinak. Jo, tady to stoupá ze spodu nahoru. Cítím mi vrch tady, že jsem... Aha, no. A nebo pak moje inteligence půdce klesá tady. No, takže vlastně, když máš ten držák, tak na opačné straně je teda ta nádoba nebo ta pánev jako taková, tak ty dvě boční hvězdy na té opačné straně toho držáka, když jakoby dáš také pětkrát nahoru nad tu pánvičku, tak ti ukážu na polárku. Svisle dolů od polárky máš sever, tím pádem, když máš takhle sever, za sebou máš jih, že jo, po pravé ruce máš východ a po levé ruce máš západ. Tak se také můžeš zorientovat. Teď ještě samozřejmě, když jakoby si pokračoval od té pánvičky přes polárku dál, tak ti to ukáže na Kasiopeu, souhvězdí. Kasiopeu vypadá jako dvojité V, naprosto charakteristický obrazec. A nebo když jako z nějakou důvodu třeba na ten velký vůz nevidíš, máš ten Orion, že jo, charakteristický obrazec přesýpacích hodin. Teď jakoby ten prostředek, no, prostě jsou ty tři hvězdy, máš ten motýlek, že jo, ten Orionův pás. Když je protáhneš směrem doleva, ukáže ti to na Syria z velkého psa. Když je protáhneš směrem doprava nahoru, tak ti to ukáže na Aldebaran, nejasnější hvězdu ze souhvězdí Býka. No a takhle vlastně se zorientuješ velmi snadno. A tahle mapka, ta ti řekne, pokud samozřejmě jsi jako laik,
A nebo nejsi ještě tak kostřelný, že třeba víš, že já nevím, na podzim, jako, jak vypadá obla podzimní, takže už se musíš jako na to dívat, tak ti vlastně řekne, jaká část oblohy je vlastně pozorovatelná a v kolik hodin a který den. Jako, jo. Takže si v podstatě můžeš říct, jako otáčením si to nastavíš tak, že ti to řekne, že ano, tak kolem 10. hodiny nad západním obzorem bude Orion a nad východním bude třeba souhvězdí Štíra a podobně. Jo, jako. Takže vlastně k tomu to slouží. A vlastně ta mapka slouží hlavně k tomu, aby si udělal takovou jakousi představu právě v kolik to vychází, kdy to bude třeba nevíš nad obzorem ta hvězda nebo ta hvězdokupa nebo cokoliv jiného. Mimochodem ty astronomické mapy, tady tyto otáčivé, tak to je výdobytek jako jaké doby? No, historicky, třeba jestli to 20. století, nebo... Ne, tak je to složitější, protože samozřejmě takové ty první takovéhle mapy, tak ty jsou staré skoro 2000 let, ale samozřejmě šlo o to, jak se jakoby vyvíjela ta technologie, že? Protože nebylo před 2000 roky, nebyl knihtisk, no tož pak barevnej, no a nebyly plasty, že? Takže třeba takovouhle mapu prostě nešlo udělat. Jasně, no. Takže vlastně odhaduje se, že jakoby ty nejstarší jakoby nějaké mapy, které by se daly tomu připodobnit, právě vznikly na přelomu jako našeho a letopočtu, nebo na začátku našeho letopočtu, ale jakoby o nějakých jakoby a v podstatě nebyly to jakoby mapy, jakoby v takovém tomhle druhu, ale byly to takzvané astroláby. No, jo, astroláb vlastně funguje dost podobně jako otáčivá mapka, ale liší se to v tom, že vlastně na té spodní desce je to, co je tady na vrchu, a na té horní desce je v podstatě něco jako ta hvězdná mapa, akorát, že samozřejmě, protože oni tenkrát neuměli vyrobit průhledné věci a nízko, no. Tak to vlastně tak, že jakoby jsou tam hvězdičky na takových jakoby nožičkách a vždycky v té dané poloze jsou ty hvězdičky na těch nožičkách. Jako, jo, takže vlastně tím otáčením, tam se to otáčelo opačně, jo. A samozřejmě, protože se to dělalo z nějakou kovu, tak jsou tam jenom ty nenápadnější hvězdy. Jo. Dokonce jsem viděl jako hvězdný glob. No, ale jinak jako co se týká takovýhle tohohle typu map, tak to se začalo objevovat někdy až tak jako řekněme v 16. 17. století a ty nejmodernější nebo takovýhle otáčivé mapky, to jsou fakt jako výdobytek tak posledních 100 let. Teď ostatně, že jo, já zase sestoupím tady ke dnu, tak tahle mapka je někdy z 50. let jako otáčivá, jo, tohle je krásná. A to jakoby ten předchůdce, tahle mapka je jakoby reedice po asi 60 letech, jako jo, co se vydalo. Čekaj, si teď máme, co máme teď za měsíc, máme březen. To je nastavit květen, duben, to bude březen. Dlouhé vysílání. Jo, to je... Tady se nastavuje datum proti času, pochopil se to. K tomu se ještě dostaneme. Dobře, no. Tak. No a mapka vlastně, otáčivá mapka hvězdné oblohy, nebo otočná mapa hvězdné oblohy, tak to je v podstatě takový analogový počítač. No vlastně jo, no. Protože vlastně většinou se skládá jakoby ze dvou částí. Já tu mám ještě možná, vidíš, tu ještě ukážu tady. Chceš něco podržet? Chci podržet takhle, tohle podrož. Ano, držím. Tady to mám takhle. Protože to nestalo. Tak, vlastně to máš tu spodní část. Tady to je taky vidět, že jo? To je mapa hvězdné oblohy. Na té mapě jsou vyznačeny hvězdy. Tady v tomhle případě jsou ještě ty hvězdy vyznačeny tak, že čím je ten kotouček větší, tak tím je ta hvězda jasnější. Čím je menší, tak tím je samozřejmě slabší. Navíc jsou tam vyznačeny jakési barvy. Ty barvy odpovídají spektrálním třídám. Každá ta hvězda má nějakou jinou povrchovou teplotu a to jakoby odpovídá, ale to samozřejmě v reálu není. Všechny hvězdy jsou, že, jak víme, bílé. Mm-hmm. Máš ty vyznačené spojnice mezi těma hvězdama, takže to jsou vlastně jako ty spojnice charakterizují podobu těch souhvězdí. Máš tam vyznačenou mléčnou dráhu a pak tam jsou tady, protože tato mapa je taková skutečně důkladná, tak tam máš vyznačeny i některé objekty vzdáleného vesmíru. Například hvězdokupy jsou tady těma tečkama, takýma kruhovýma vyznačeny. Jo? Mm-hmm. Nebo tady to je kulová hvězdokupa, těma soustředněma kužnicema, anebo elipsama jsou galaxie. Mm-hmm. Jo? A pak tady máš spoustu čar, pomocí kterých vlastně můžeš do té mapy zakreslit nebo si nějak vyznačit nějaké další objekty. Tady ta šedivá čára, tak to je čára ekliptiky, po ní se pohybuje slunce. Mm-hmm. Je tam taky vidět data, kdy to slunce na kterém místě je, jo. Jak se to pohybuje. No a ty další čáry vlastně odpovědějí nebeskému rovníku, jo, a respektive
souřadnicím spojených s nebeským rovníkem. No a uprostřed vlastně je polárka. Tohle je teda, pokud se na to díváte bedlivě, tak si můžete všimnout, že tohle je kotouč pro jižní hvězdnou oblohu. Já si právě říkám, protože tady vidím tady jako malý vodní had a takové, ano, ano, jako, tak, které tady asi jako nepoznáme. No a takže tohle je vlastně mapa hvězdné oblohy. Problém je taky trošku v tom, že vlastně, když se podíváme kolem sebe, že jo, tak ta mapa, nebo jako ta reálná hvězdná obloha má tvar sféry, no, polokoule, že jo. A my teď vlastně ten obrázek té polokoule, plácneme na rovný papír, že jo. To znamená, že ta souhvězdí jsou zkreslená jako trošku. Ono to je vidět hodně třeba u obrazce Oriona, který se zdá buď větší nebo menší, než ve skutečnosti je. Ale ono to je něco podobného, jako když se podíváš na mapu světa. Že? Jasně, no. Tak mapa, planeta je taky kulatá a my dáme na rovný papír. Takže vlastně na většině map, a to, co je hodně u pólu, u severního nebo jižního, tak je zkreslené. Grónsko vypadá na mapách obrovské, skoro jako celá Evropa, ale ono to je malé. Jasně, jako. No. No a vlastně na tu hvězdnou mapu se potom plácne tady takováhle věc. Ono to zase možná bude lépe vidět tady, když vezmu toto. Podrž tady tyhle, prosím, ty papíry. Tady vlastně máme tu otočnou mapku. Já bych to možná mohl dokonce... Jakože to roztrhneš? Jakože to roztrhneš. No. Zničíme to. A... Ty, máš mapy... ty máš rezervní, ne? U téhle případě, jako... a my to zase slepím dohromady, že? Už asi neslepím. Víme, co bude dělat, že celý víkend budou s dětma lepit. Papky, no, to mají děti rádi. Jako já myslím, že teď už se stejně nezbývá nic jiného, než agresivně. Tak, a ne, jo. Máš to. Takže tady to máme, jo. Vidíte, že tahle mapka je jednodušší, možná víc odpovídá realitě, je taková méně vědecká. A zase, tam jsou jenom hvězdičky, jsou tam spojnice těch souhvězdí, abychom si jako udělali představu o tom, jak ta souhvězdí vypadají, jak se kreslí na hvězdné obloze. Jsou tam názvy těch souhvězdí, názvy některých jako jasných hvězd. Čárkovanou čarou je tam vyznačena ekliptika. No a vlastně ale takhle tu celou hvězdnou oblohu na obloze v jeden okamžik nevidíme. My vidíme vždycky jenom část. No a na to vlastně slouží tady ten výřez, tady ten kruhový výřez uprostřed. To je to, co my vidíme. To, co my vidíme, no. A teď to tam takhle narvu zase. Doufám, že se to podaří. No. Hmm, tak teď jsme to zničili definitivně. Ne, je to tam. Však se to říká, co nejde silou, jde větší silou, že jo? Vypadá to, že formát našeho tak. pořadu se z toho stává rady ptáka, loskutáka. Tak, ne. Jak si vyrobit hvězdnou mapu? Asi jsme se na to mohli trošku lépe připravit, ale my vysíláme sedmikázky bez plánu, že jo? Ano, to je, tak, takhle, víme, no, o čem se budeme bavit a pak to vzniká za chodu. Tak no. To je taky a na téhle mapce vlastně vidět zaprvé to, že všechno se otáčí kolem polárky, mm-hmm, jako v reálu, že jo? A když chceme vidět, jakou část oblohy můžeme pozorovat, tak na té nehybné části máme hodiny a na té pohyblivé kruhové máme datum. Takže třeba dnes je, kdyby dneska večer bylo 18, nebo bylo 19 hodin, že jo? A máme 20. kolikátého dneska? 24, ne? 24, ano. 20, takže nastavíme, proti 19 nastavím 24. A tohle bychom viděli. Tady máme jih, takže když se podívám, tak tyhle hvězdy vidíme nad jižním obzorem. Tady máme sever, tyhle hvězdy vidíme nad severním obzorem, nad východním, nad západním. A tohle, co je uprostřed toho výřezu, tak to vidíme přímo nad sebou. Jo? Hmm. Je to velmi jednoduché. Většinou to funguje tak, že máš vůbec baterku, posvítíš si, podíváš se, jo? Teďka za Michalem, který tady pořád jako nám strká tu kameru do obličeje, tak je jich, takže jako když se chci podívat tam tím směrem, tak se takhle dám tu mapku a už vidím jižní obzor. Když jako se chci podívat na sever, otočím se, mapku si otočím takhle, aby dole byl sever, že jo, a dívám se na sever. No, jo? Jednoduchý. No a že jo, když bych se chtěl podívat do půlnoci, tak jednoduše to datum 24. března, přetočím na půlnoc, že jo, hvězdná obloha se nám mění během noci a funguje. Jasně, a už jsi tak, v tom čase. Podstatné je říct, že samozřejmě ty mapy mají různé vychytávky, jak říkám, některé jsou odbornější, některé jsou jako téměř, že znáš tu kapsy u košile, některé třeba jsou takové, že ty hvězdičky jsou potištěny svítící barvou, takže jako nemusíš si svítit baterku a oni trošku jako svítí jako fosfory, jako takovou tou. Jako tohle je úplně nejlepší, teda musím říct. Jako všechno ostatní jsou jako předražené věci, jako zbytečně. Jo. Mimochodem teda... Výrobníci na takovéhle mapky, no, jako,
je tak asi 10 korun. Jako. Takže tohle skutečně jsem bez uzardění zničil, byť že slepím, protože, nebo já ti potom daruju. Tak. Děkuju moc krát. Mimochodem, no. Ale když tak teda k dostání, je to asi normálně na hvězdách. Jasně, na obecně, jasně, že, jasně jako, úplně no. Přes internet, ale skutečně jako neinvestujete toho více než několik desítek korun. Jo. Teď samozřejmě ještě, to ještě není všechno. Jo. Ještě to musím pokračovat v tom, že mapka je sice jako fakt užitečná, velmi jednoduchá věc, s tím otáčením si nastavíš, jako, jak vypadá hvězdná obloha v libovolný den v roce a v libovolný čas. A samozřejmě teda bez těch objektů sluneční soustavy. Ale ona funguje jenom pro danou zeměpisnou šířku. Tak. A to, ono to je ta plus minus 5 stupňů. Takže třeba tato mapka je spočítána pro 50. stupeň severní šířky. Takže funguje víceméně od hranic od severního Polska až někam, řekněme, k severu Itálie. Jo? Protože tady... Jsem třeba chtěl říct, jako, že v Řecku už by měli jako jinou. Trošku, no, asi jo. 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 A teď, jestli na to přijdeš, jo? Ježiš, kdybychom byli... Inteligence, jo, to skončí. To, no, na jaké jsme zeměpisné šíře, tak ty, tím je určen tady ten kruhový ten výřez. No. On není kruhový, eliptický výřez. No. Tak kdybychom byli na severním pólu, jak by ta mapka vypadala, jak by vypadal ten výřez? Počkej, teď minuta, máme... dvě, tři. No ne, počkej, tak výřez by byl stejný, akorát by byl jinde, ne? Vidíš furt stejně jako velikou tu tak, oblohu, okay, ne? Tak, když jdeš na severním pólu, no. Představ si, máme kouzelný pól. Ano, jsme na severním pólu. Tak, co máš přímo nad hlavou? Polárku. Tak. A jak se otáčí obloha? Kolem čeho se otáčí obloha? Obloha. No. Kolem čeho se otáčí obloha? Tady, když se díváš jako... Kolem mě. No. Ne, ty děláš gravitační zakřivení tím svým... Svým tělem dělám gravitační zakřivení. No ne, tak když se děláme od no, tak tady nás, máš tak polárku, obloha... Tady by byla polárka přesně uprostřed. Já se ptám, kolem čeho se otáčí hvězdná obloha? No, kolem polárky, ne? No. No, když máš polárku nad hlavou no. A všechno se otáčí kolem polárky... No, tak je tak polárka jak ve středu. No a jak se pohybují hvězdy? Proti směru hodinových ručiček. No to je jedno, ale jako ne. Vůči horizontu? No kruhově. Nebo takže, co? Takže vodorovně, ne? No. Takže tam nic nezapadá ani nevychází. No. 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 Takže jak bude vypadat tenhle? Jak bude, jakou kruhovou podobu by mít tento eliptický otvor? Kruh. A co bude ve středu kruhu? Polárka. Ano. Takže v podstatě... V tom případě by to bylo takhle, takže vlastně... Pomožte blbovi a stává se z něj inteligentní. Tak, na severním pólu v podstatě nemá mapka smysl, protože tam nic nezapadá ani nevychází. Na druhou stranu ti může říct, jestli ta hvězda je nad jihem, nad západem, nad severem, nebo nad východem. Jo. No a tak, a ty jsi narazil na Řecko, tak teďka mávnutím kouzelnou proutku. Jsme v Řecku. Ne, jsme na rovníku, v rovníku Africe. Jo. No. Jak bude vypadat tento eliptický výřez? No, bude ještě jako sploštělejší, ne? Ano. Tak, a kde bude polárka? Polárka bude... Když jsme na rovníku, když jsme na hvězdné obloze, kde bude já jsem to ti ukázal na tom, že no. Bude někde jako úplně v horní části, ne? No, tak bude na, úplně na obzoru, severu, bude na obzoru. Na obzoru, no. No. To znamená, že vlastně ten výřez, kdybychom byli na rovníku, tak bude takový nějaký v podstatě jenom vlastně půlku oblohy, jo? No, vědět. No. No. Takže vlastně funguje ta mapka i na rovníku. No, ale... Kdybychom, jak by ten výřez vypadal, kdybychom byli někde na 50. stupni jižní zeměpisné šířky? Tak by vypadal úplně stejně, akorát by tam nebyla ta polárka. Byla by tam jiná deska. Jiná deska by pro byla. Jižní hvězdnou obloha. No teda tak. No vidíte, přátelé, my se k tomu dostaneme. No, no a takže ano, chce člověk se vydat do rovníku Afriky, musí si pořídit jinou mapku otáčné oblohy, takže přátelé, na cestu jinou. Ale jak říkám, víceméně v rámci Evropy stačí ta, kterou koupíte u nás v České republice, protože my máme takovou polohu, že víceméně to platí, jako možná i do Finska to bude platit, by to platilo... i v tom Řecku to jako je snesitelné. Plus minus to prosím. Jasně, protože jak vidíte, tak i s tím centrováním, že žádná velká vůle, ono se to všechno klepe, není to úplně přesné. Je to skutečně jakoby pomůcka, která slouží k základní orientaci, nikoliv pro nějaký velký vědecký výzkum. Jo? No. No, je to super. No, je tak. To super. Tak, začíná nám pršet, přátelé. No, trošku jo. Co ještě k tomu můžeme dodat? Já jsem si napsal nějaký poznámky. Tak říkej, co máš za poznámky ještě?
No, v podstatě, to, co jsem předtím říkal, že jo, tak máme jako ten disk s tou jižní hvězdnou oblohou, že jo, takže kdybychom chtěli jako vlastně tady ten set, který jsem ukazoval hnedka na začátku, tak to je vlastně set, který funguje, jak, že můžeme si tu mapu uspůsobit jak severní, tak jižní hvězdné obloze. A tady zrovna je vlastně... Jo, ten průklepak, to se ještě ten průklepak, no. A to je právě, vidíte, obzorníky pro různé zeměpisné šířky. Jo? Takže když seš na 90, tak by si to takhle vyřízl sám ručně, jako kruh. A když by si byl na rovníku, takže tady úplně dole, jo? Mm-hmm. Tak když by si šel po té čáře, jo? Tak vidíš, že to je takhle. Jo. Jo? Takhle. Že si to uděláš tu elipsu. Takže si uděláš tu elipsu. Mm-hmm. Takže vlastně tahle krásná mapa, já nevím, z kterého je to roku. To bude podle mě zadu, ne? To bylo vždycky no, ještě. To bylo. Z roku 1977. Stála 23 korun československých. 23 korun československých, tak to byla vlastně mapa, která fungovala takhle. Na celý jako svět na pro celý svět, ale zase jako nedáš si do kapsy. No. To je ten problém. No. Tak už to takže jako jak říkám, jako mapy, takovou mapku, jsou vlastně pořád nepřekonaná věc, byť samozřejmě trošku retro, ale svůj smysl mají a když nic jiného, tak to vypadá i takhle, že jo, knihovně, když to tak někam opřeš, tak to vypadá jako vědecky a hezky a některé ty mapy jako jsou skutečně... Člověk, když se u toho tváří ještě inteligentně, tak už no, prostě no. Není jako... Tak ty si nemusíš kupovat. Děkuji ti. Jako, že se neumím tvářit inteligentně, nebo co? Dobrá, no, radši jdeme ale ano, a potom samozřejmě tu myslím, že můžeme... Tady zatížím kamínky. Navíc samozřejmě ty mapy, ještě, protože mají i druhou stranu, tak někdy tam jsou nějaké doplňkové informace, ale třeba tady v tomhle případě tam máš i nějaké informace o planetách, jo? Mm-hmm. Máš tady vlastně třeba jednoduchou mapu měsíce, podrž to prosím tě. Ještě zase vezmu tady tu... Protože to mapy, jo. Tady máš nějaké povídání právě o objektech, které na té mapě nejsou, jako jo, o meteorických rojích, o planetách, o různých světelných jevech a podobně. Takže skutečně jako jsou tu takové docela zajímavé zdroje informací pro zvídavé lidi. My když jsme vysílali vlastně sedmikrásky úplně na začátku během té korony, tak jsme taky hodně využívali toho, že letělo jedno letadlo v podstatě za den. No. Vždycky letělo pro roušky nebo s rouškama z Číny do Číny. No. Ne, do Číny letělo s balíkem peněz a z Číny potom letělo s balíkem roušek. Tak, Zdenka se kupuje roušky za 500 korun. Jasně, no, to byla taky taková story. Pamatujete ještě? Tak tohle to se vlastně odehrávalo a my jsme tenkrát vlastně používali i to letadlo jako orientační bod, ano. Že jo? A to nás teda poslouchali taky všude, takže to letadlo je vidět po celé republice, nebo jak... No ne, tak jako letadlo... Že v 10 kilometrech? No tak to ne, že je to v 10 kilometrech, tak v podstatě ho vidíš jako, já nevím, plus minus 30-40 kilometrů, ale v takovém případě ho vidíš jako už v různých směrech, jo. Ale tím, že to vlastně bylo jediné letadlo... Tak se dalo orientovat. A my jsme vysílali jenom na Jižní Moravě, ještě ano, k tomu, to je potřeba říct, ano, jo. Ano. Tak tam se dalo říct, že to tak jako platí, ale v podstatě to jsou blízké věci. Dá se říci u mezinárodní kosmické stanice, že ta třeba nad Českou republikou plus minus prolítá jako vůči těm hodně vzdáleným hvězdám ve stejných místech, ale třeba kdyby si byl už ve Francii a nebo naopak v tom Řecku, tak už by to vypadalo trošku jinak. Jo? A jediným v podstatě takovým orientačním bodem, který je dobře vidět z celého světa, téměř na stejném místě, jsou planety, tak ty jsou úplně na stejných místech. A ten měsíc, jako jo. Ale u toho měsíce už skutečně zase záleží na tom, jako jestli se díváš třeba ze severní Evropy nebo jižní Evropy. Tam už skutečně se může promítat jakoby trošku jinde na té vzdálené hvězdné obloze. Ale na druhou stranu je potřeba říci, že my se v našem pořadu vždycky bavíme o nápadných a jasných věcech, takže prostě ti neukazujeme nic slabého, nenápadného. S tou mezinárodní kosmickou stanicí je to zhruba stejné jako třeba se Starlinky, ty se taky teď jako ano, docela používá, jako ano, docela ano, to je ano, bot, jako ano, že ano, si akorát, to člověk všimne. Akorát, že ty Starlinky jsou jakoby, jako oni jsou nepoměrně menší, takže jsou slabší, byť teda ten řetízek. A zase vidíš ten vagónek, ten řetízek je hezký. Ale oni jsou vlastně vidět jenom ze začátku, když jsou na nízké oběžné dráze, krátce po vypuštění tou kosmickou raketou, protože potom se dostanou na vyšší oběžnou dráhu a oni zeslábnou, protože jsou od nás dál, takže jako jsou slabší a bohužel na tu Evropu je tak světlá obloha, že prostě vidět nejsou. Jo. Když to tam je znamená kosmická stanice, ta je velká jak fotbalové hřiště už dneska. Jo. Takže to prostě svítí krásně jako a je to vidět pořád. Je to vlastně po měsíci a slunci nejjasnější objekt na noční obloze. Mimochodem, my už jsme to taky zmínili, pojďme to
stačilo ještě možná zopakovat. Ta jasnost se určuje v jednotkách magnitudy, že jo? Magnitudách. No. To vlastně, respektive takhle, určuje se to ve hvězdných velikostech, ale ten název nemá nic, jako nesouvisí s velikostí jako toho objektu, jak moc je ta hvězda jakoby rozměrově veliká. A zavedl to už Claudius Ptolemaios. A on teda jako to ještě zavedl tak jako nešikovně, protože to bylo, že nebyla žádná měřící zařízení, tak on to vlastně slovně. A on v podstatě nejjasnější hvězdy nazval hvězdami první velikosti a nejslabší hvězdy byly hvězdy páté velikosti. Jo. A pak teda přišla jako, že moderní technika a vlastně od 19. století se nějakým způsobem měří, jak moc na nás ta hvězda svítí, kolik toho světla od ní přichází k nám, kdyby nebylo zemské atmosféry. Jo, protože zemská atmosféra, to se to požírá. Jasně, no. A což je samozřejmě taková magie, jak to spočítat a podobně, a dá se to spočítat. No a teď se ale ukázalo, že některé hvězdy, ty, které on zařadil jako do té první kategorie, tak jsou jasnější a některé z té první kategorie jsou slabší, on to dělal odhadem. Že? Takže některé hvězdy mají nultou velikost, že? Protože tam se jde, a některé hvězdy mají dokonce minus první, takže tam je to tak, že ještě tam, a měří jako se to takzvaný magnitura. Jednotka hvězdné velikosti je jedna magnitura. Něco jako jednotka délky jeden metr, tak jednotka hvězdné velikosti, jasnosti je jedna magnitura. Takže může být minus jedna magnitura. No, takže například Venuše, která krásně září na oboze, ta má minus 4 magnitury. Ta ISSka má tak minus 5. No a pak vlastně je měsíc a třeba Slunce má minus 26 magnitur. Jo. A je to tak, že mezi... Takže čím jasnější, tím vlastně jako do záporu. A mezi, jako, mezi jakoby jedničkou a dvojkou, nebo dvojka a jedničkou, to je jedno, jako když je tam ten rozdíl jedna magnitura, tak to znamená, že je asi 2,5krát slabší nebo 2,5krát jasnější. No a pak se ale taky objevilo, že jsou hvězdy viditelné jenom dalekohledem, takže vlastně jsou i hvězdy, jako které jsou 6 magnitudy, 6 magnitud má jasnost, 7 magnitud, 8 magnitud a tak dále. Takže vlastně třeba, nevím, Hubbleův kosmický dalekohled pozoruje objekty, které mají 25 magnitud. No, takže jako, no a my okem to vypadá, vidíme zhruba kolikátou magnitudu. Že jsou jako strašně jako jasný, ale oni vlastně nejsou vůbec jasný, oni jsou slabí. Že? My vidíme tak z Brna, tak jako 3,5-4 magnitudy a na hodně tmavé obloze 6,5 magnitudy. Jo. No, jako, a mezi vlastně jedničkou a 5 magnitudama je 100násobný rozdíl. To znamená, že hvězdy, které jsou o 5 magnitud slabší, tak jsou 100krát slabší vizuálně. Jo. No, to znamená, že vlastně v té astronomii u těch jasností, čím nižší číslo, tím je ten objekt paradoxně jasnější. Jo. A naopak, čím vyšší, tak tím je paradoxně slabší. Ale to vzniklo to historicky a už to nikdy nepředělá. No a pak se to ještě samozřejmě aplikovalo na komety a na galaxie. Tam je zase problém v tom, že jako srovnáváme zářící body s mlhavými věcmi, jo, takže to je zase složitý takový všechno. Ale jsou to taková, nějaké jsou také si orientační hodnoty. No, když se orientujeme občas takhle, když jsme vysílali právě a pozorovali jsme noční oblohu, tak ty si vždycky říkal, máte to třeba, nevím, 4 úhlové stupně nebo tak, pak vždycky si tak palec. No, protože na obloze se neměří v kilometrech. Jasně, jo, to by nešlo. To jako jak to změřit v kilometrech? Takže máš v úhlových jednotkách, ano. Protože ti vlastně je jedno, jestli ten měsíc je od tebe tolik kilometrů a ta hvězda vedle toho měsíce tolik kilometrů, ale jakože to stejně jako jsou blbosti, jo. Takže největší vzdálenost na obloze je 180. Ano, tak 180, nebo také 360. Jo, takhle vlastně, no. Ještě vlastně, ano, tam. No a je to jednoduchý, že jo, na to je nejlepší ruka. Ať jsi jakkoliv veliký, tak podle toho máš většinou velkou ruku. No. Hlavně máš jako dlouhou tu ruku, jo. No. Že to víš, ne, že když jako takhle roztáhneš ruce, takže od konečku prstu na jedné, na druhé straně, tak to podá tvoje výšce. Fakt? Plus, minus, no asi centimetr. Souměři přede mě. Fakt to mám, fakt mám delší ruce. No jo, no. A všech to říká, čím delší ruce, tak tím kratší zbytek. Blahopřeju ti. No. No. A takže jako ta ruka je docela dobrý úhloměr, jako, který máš vždycky po ruce. Jo. A takhle, když tak natáhneš ruku, tak takhle, jo, ať je to vidět, tak ten palec má šířku asi 2,5 úhlového stupně. Aha. Měsíc, kotouček měsíce má 0,5 úhlového stupně, takže vlastně ty by si palcem takhle zakryl 5 kotoučků, kdyby si takhle měsíce vedle sebe. Malíček, ten má asi 1,5, jo, tak ten se nepoužívá. Většinou se používá palec 2,5 stupně, to pak už doneš. Pěst sevřená, to je 10 stupňů. Aha. A takhle od palce k malíčku je to tak asi 20 stupňů. Jo? Takže když třeba tady máme, že jo, kostel, že jo,
Tak tam máme kostel jako, a Špilberg, tak no, ten je pro mě jako... No, výška kostela, že jo, když natáhnu ruku, tak je to asi 20 stupňů nad obzorem, jo, řekněme, no, zhruba, no. No. Když to vezmu od té vodorovné hladiny, tak je to víc, tak je to asi 30 stupňů, no a tak to už jako odhadneš, jo. No, a potom se ještě, že jo, určuje jako ještě směr, třeba když máš měsíc, a řekněme, že měsíc je špička toho kostela, no, a chceme říct, jako, kde je Špilas, že jo, tak řekneme, že Špilas je na, řekněme, tak 7 hodinu ve vzdálenosti 20 stupňů. 20 stupňů. A máš to jednoduché určeno, to je tak asi jednoduché určují souřadnice. Pak si k tomu ještě vezmete tu mapku a jste úplně zorientovaný. Potřeba ale říct, že samozřejmě pokud se týká hvězdné oblohy, tak všechno je v pohybu, že jo. Jednak se Země otáčí, takže jako ty hvězdy vychází, zapadají, nebo i ten měsíc se pohybuje vůči vzdáleným hvězdám i vůči těm planetám. Takže vlastně, když to takhle jsme, tohle funguje fixně tady, teďka je to pravda, bude to vždycky pravda, protože ani Špilberg, ani kostel se při pohledu z Českou rozhlasu nepohne, ale na té hvězdné obloze většinou se k tomu těmhle dvou údajům musí říct čas, aby bylo jasné, v kolik hodin to bylo. A za chvilku už je to totiž jinak. Za hodinu to bude jinak. Je to tak. Dobrá. Tak jsme řekli asi všechno. Já si myslím, že jo. A přátelé, kupte si nějakou táčovou mapku, hrajte si s ní. Je to skutečně takový analogový počítač z doby, kdy lidé začali poznávat hvězdnou oblohu, protože, jak jsem říkal, ty první astrolábi a podobně jsou staré 2000 let a i více možná. A to je vlastně pozůstatek z téhle doby. A některé ty mapky jsou velmi sofistikované a podobně a můžou se stát vlastně vašimi prvními průvodci, bez závislosti na té nejmodernější technice. A je fakt, že když říkáš, že to vlastně stojí pár desítek korun, tak to je investice, která nebolí. Kdyby vás to náhodou přestalo bavit, ale to myslím, že není případ vás, kteří sledujete náš pořad, který tady opět bude příští neděli, ale nezapomeňte, tedy 2. dubna od 20 hodin, teda klasicky, budeme na YouTube mít takovou kratičkou entry, takové 20-30 minutové a pak od 21 hodin v přímém přenosu všech regionálních stanic Českého rozhlasu. S mikrofonem, řekni na mikrofonu. Já si myslím, že mi chci dát pěstí. To byl hezký závěr. Dostanu hned potlaně, tak jo. Tak díky moc, že jste se dívali a těšíme se na vás tedy příští neděli živě v rádiu. Tak nám držte palce, hlavně, jak to dobře dopadne, jak mě uděláme ostudu. Tak, jděte se pěkně. Dobrou noc. Dobrou noc.